Ahoj, dnes se pokusíme dokončit část naší aplikace, která se tvoří v Javě. My už máme hotové skoro všechno. Už máme z naší 3vrstvé architektury hotové 2 vrstvy. No a teď už nám zbývá pouze ta nejvrchnější, tedy kontroler. A poté nás už bude trápit především klient, který bude vlastně už úplně jiná aplikace. A dnes tedy dá se říci, že do jisté míry dokončíme tu část, kterou vytváříme v Javě. Ještě se poté podíváme na testy, ale tu část, která něco skutečně dělá, tak tu už bychom měli mít po dnešku hotovou. Když se podíváme na to schéma, tak teď vidíme, že nás bude asi trápit tahle část. My budeme potřebovat nějak zajistit komunikaci mezi tím klientem, kterého v tuto chvíli ještě nemáme, a tou aplikací v Javě, kterou teď vytváříme. To samozřejmě bude mít právě na starosti ten kontroler, to je v tom schéma jasně vidět. A teď tedy budeme muset naší javovskou aplikaci tak nějak připravit na to, že s ní bude komunikovat nějaký klient. Tomu, co chceme vytvořit, se říká API, neboli Application Programming Interface. Základně řečeno to znamená, že my budeme mít nějaký interface, tedy rozhraní, to je pojem, který už nám určitě hodně dobře známý, a ten budeme poskytovat ostatním službám, jako například tomu svému klientovi, a řekneme mu, jakým způsobem může komunikovat s tou naší aplikací. Asi nás nepřekvapí, že náš backend v Javě a náš frontendový klient spolu budou komunikovat přes síť. Pokud bychom skutečně chtěli naši aplikaci vydat, tak ten backend by byl někde na serveru, který by byl připojený k síti, a ten klient by se poté instaloval do uživatelských zařízení, nebo například by to byla webová stránka na internetu, kam by mohli jednotliví uživatelé přicházet a vlastně skrz toho klienta by komunikovali s tím naším backendem a mohli by tam provádět nějaké akce. Vzhledem k tomu, že budeme potřebovat komunikovat s něčím přes síť, tak budeme potřebovat samozřejmě nějaký komunikační protokol. Samozřejmě vytvářet vlastní komunikační protokol by bylo hodně složité, takže použijeme již existující HTTP. Trochu si připomeneme, jak vlastně HTTP funguje. HTTP je protokol aplikační vrstvy, který je založený na requestu a odpovědi. Klient vždy odesílá request na server a server ho poté vyhodnotí a vrátí mu odpověď. Veškerá komunikace je tedy vždy iniciovaná ze strany klienta. Zároveň také platí, že HTTP je bezstavový protokol, čili jakmile se jednou request vyhodnotí, už se nikdy k němu v podstatě nemůžeme vrátit. V podstatě v momentě, kdy my vyhodnotíme ten request, tak už je zapomenut a poté, když nám přijde další request, tak už vůbec nevíme, co se dělo s tím daným klientem předtím. Tím pádem, pokud budeme chtít nějak reprezentovat nějaký stav, ve kterém se klient nachází, například když nám vyplňuje nějakou objednávku a chceme si udržovat, co už do té objednávky přidal, tak budeme muset tuto změnu promítnout do databáze. Pro komunikaci s databází je protokol HTTP dobře připraven. V HTTP existuje několik druhů requestů. Existuje jich poměrně dost, ale nás bude zajímat jenom omezené množství, a to především get, post, put, případně patch, ale bez toho se můžeme také obejít, a ještě delete. Tyto jednotlivé requesty se poměrně přesně mapují na to, co budeme chtít s jednotlivými daty dělat podle těch našich CRUD operací. Takže pokud si vezmeme například metodu get, tak ta se poměrně přesně mapuje na read. Pokud si vezmeme post, tak ten se přesně mapuje na create, put patch se mapuje na update a delete se přirozeně mapuje na delete. K čemu se nám to bude hodit je, že podle typu requestu můžeme poznat, co chce uživatel vlastně udělat, tedy je řečeno uživatelská aplikace. Nyní se vrátíme zpátky k pojmu API. API, které budeme chtít vytvořit, bude implementovat zásady tzv. REST API. REST API je jakási konvence, která říká, jakým způsobem by mělo vypadat API webové služby. Pokud se budeme této konvence držet, tak docílíme toho, že naše API bude o dost jednodušší pro pochopení pro někoho, kdo už s nějakým REST API dělal, a zároveň také víme, že je to dost ověřený způsob, který funguje, protože velká většina webových služeb právě REST API implementuje. A hlavní formou abstrakce v REST API jsou entity. Každá entita má svůj Uniform Resource Identifier neboli URI. URI je
částečně fyzická a částečně logická adresa, na kterou se má daný HTTP request poslat. Ta logická část je v tomto případě localhost 5432. To nám přesně říká, kam má zadaný HTTP request dojít. Ta část, která je za tímto limítkem, už je ale logická. Má se poslat na REST API team. To je pouze jakási abstrakce toho, že existuje nějaké místo, kde jsou uložené všechny týmy. Samozřejmě my víme, že vše je uloženo v podstatě na jednom místě v jedné databázi, ale tímto způsobem vlastně říkáme, pokud zadáš tuto adresu, tak budeš komunikovat s týmy. No a teď, jakým způsobem se dá s těmi týmy komunikovat? To, co se bude dít nad těmi týmy, budou specifikovat ty jednotlivé typy operací. Pokud budeme mít například get, tak to znamená, že budeme chtít vrátit všechny týmy, které se nachází v databázi. Pokud budeme mít post, tak to pravděpodobně znamená, že chceme přidat nový tým. Pokud budeme mít put nebo patch, tak to znamená, že chceme změnit týmy, chceme vlastně všechny týmy dát pryč a nahradit je novým seznamem týmů. A pokud dáme delete, tak to znamená, že chceme vymazat všechny týmy. To zní, že ty poslední dvě operace jsou takové hodně zvláštní. V podstatě, že bychom chtěli najednou vše smazat a nic tam nemít, v případě toho updateu mít tam něco úplně nového. To zařídíme tím, že ne každý endpoint je tato adresa, tak že musí nutně implementovat, nebo lépe řečeno, že musí být nutně dosažitelná všemi 4 těmito způsoby. Například put a delete na tým zakážeme. Jediné, co umožňuje, bude get a post, a to znamená, že buď to člověk může získat všechny týmy, nebo přidat nový tým, ale už je nebude moci tedy smazat všechny nebo smazat a nahradit. Těch endpointů budeme mít samozřejmě více. Samozřejmě nás nepřekvapí, že budeme mít REST API Tournament, kde budeme mít úplně to samé pro týmy. To, co je zajímavější, je například už ale tohle. REST API Team a poté ID. Asi nemusím vysvětlovat, co tohle dělá. V základě řečeno získáme ten tým s daným ID. Pokud na to zavolám get, tak si ho zobrazím. Pokud zavolám post, tak to znamená, že chci vytvořit tým s daným ID. To je trochu zvláštní a možná je to něco, co třeba nepovolíme. Pokud budu chtít použít put nebo patch, tak budu chtít ten tým updateovat, budu ho chtít změnit. A pokud zavolám delete, tak ho budu chtít smazat. Tady zase dávají pro změnu smysl jiné věci. Zase nedává úplně tolik smysl ten post, protože vytváření nového týmu jsme řekli, že bude fungovat přes ten první endpoint, ale zase tady dává smysl delete a také put a případně patch. A pak známe ještě jeden příklad, REST API Team ID Tournaments. A opět je poměrně jasné, o co se bude jednat. Právě díky tomu je REST API tak populární. Tak většinou tedy vezmeme týmy, vybereme tým s daným ID a podíváme se na jeho turnaje, který se účastnil. Opět zde bude dávat smysl get a post. Get bude znamenat, že si přečteme seznam turnajů, post bude znamenat, že si přidáme další turnaj. Opět nám nebude tolik dávat smysl put a delete. Samozřejmě budeme chtít mít možnost odstraňovat týmy z turnajů a tak v případě, že něco takového budeme chtít udělat, tak bychom měli další endpoint tournaments lomeno ID, přičemž tohle by bylo tedy ID týmu a tohle by bylo ID turnaje a poté, kdybychom na tento endpoint zavolali delete, tak bychom vyřadili tým z tohoto turnaje. Když vytváříme REST API, tak chceme, aby se podle endpointu dalo poznat, co nám přijde za data. Neříkáme, jak ta data budou vypadat, ale to, na co se ptáme, už je z endpointu jasné. Poté, jak ty data přesně jsou reprezentována, na to už se musíme podívat do dokumentace, kterou by mělo REST API poté mít. A samozřejmě nemuseli bychom to tak vůbec mít, ale je to tedy ta specifikace REST API. Mohli bychom si třeba udělat, že když zavolám get na tournaments, takže je to všechny smaže. Šlo by to, ale asi by to překvapilo většinu lidí, kteří by s naší aplikací chtěli pracovat, a proto by to bylo nevhodné dělat. Jednou ze základních chyb v REST API, které často vidíme, je například to, že někdo provede REST API team a poté třeba add, ve smyslu, že když se zavolá tento endpoint, tak se přidá nový tým. To je ale špatně. V podstatě kdykoliv, kdy v REST API budete psát slovesa, tak pravděpodobně děláte něco špatně. To, jaká operace se bude konat, to už specifikuje pouze
ten typ requestu. Čili v tomto případě by to měl být REST API team a poté typ je post. Neměli bychom tady mít něco jako upload, search, nic takového. Vždycky budeme to, co se děje, specifikovat pomocí typu requestu a pro jeden endpoint budeme implementovat to, co potřebujeme. Na závěr si ještě vysvětlíme, jaký je rozdíl mezi post, put a page. Rozdíl mezi post a put je především ten, že pokud posílám post, tak chci vytvářet nová data. Pokud pošlu put, tak chci editovat stará data. Co si myslím, že může dosti pomoci pochopení je, že pokud pošlu 3x request post, tak budu očekávat, že se 3x něco vytvoří. Pokud pošlu 3x request typu put, tak očekávám, že se vytvoří jedna věc a vlastně se jenom 2x poté updateuje. Nebo případně, že se jedna věc 3x updateuje. A poté ještě, jaký je rozdíl mezi put a patch. V základě řečeno, ten hlavní rozdíl je, že put by měl editovat celá data, zatímco patch pouze jejich část. Ale jak už jsem zmiňoval, bez patche se obejdeme, naše metody očekávají, že se budou updateovat celá data a tak patch zatím můžeme vynechat a budeme update dělat především pomocí typu put. Nyní se pojďme podívat už na odpověď ze strany serveru. Odpověď vždy obsahuje stavový kód HTTP a poté případně textová data. Těch stavých kódů v HTTP je mnoho, ale jejich druh se dá poznat už podle úvodní číslice. Pokud máme kód, který začíná stovkou, tak se jedná o nějakou informaci. Nejčastěji, že je stále ještě request procesován. Pokud náš kód začíná dvojkou, tak to znamená, že vše proběhlo v pořádku a v tuto chvíli tedy je buď request už zpracován, nebo je právě zpracováván a vrátí se nějaká odpověď. Pokud request začíná trojkou, tak to typicky znamená nějaké přesměrování, nejčastější asi 301 moved permanently, což znamená, že request, který byl poslán na tuto adresu, by měl být poslán někam jinam. Pokud stavový kód začíná 4, tak se jedná o chybu na straně klienta. Například se snaží přistoupit na URI, která neexistuje. To je samozřejmě velice známé 404 not found. Ale existuje jich samozřejmě více, například 403 forbidden a podobně. No a poté existuje kód 500, případně jakékoliv další začínající pětkou, a to je chyba na straně serveru, což znamená typicky, že by se mělo na straně serveru něco opravit. Například je něco špatně naprogramováno a někde je neodchycená výjimka. Takovéto chyby typicky znamenají tedy, že se musí na backendu něco opravit. I stavové kódy jsou především konvence, ale je velice důležité se jich držet, protože stavové kódy často nějakým způsobem zpracovává software, který přijímá odpovědi od serveru. Například, pokud mi nějaká stránka vrátí kód 404, tak se mi ta stránka nebude zobrazovat mezi navštěvovanými stránkami. Kromě stavového kódu samozřejmě obsahuje odpověď i textová data, která slouží pro přenos dat mezi serverem a klientem. A teď se ještě podíváme, jak budou vypadat ta data, která mezi sebou budou ty aplikace posílat. Budeme používat tzv. JSON, což znamená JavaScript Object Notation. To je reprezentace objektů, která je velice dobře čitelná jak pro lidi, tak pro počítače. A v základě řečeno v JSONu jsou 3 takové základní typy. Buď to máme primitivní typ, jako třeba integer nebo string, pak máme seznam a pak máme objekt. Pokud máme primitivní typ, tak vlastně píšeme rovnou tu jeho hodnotu, čili pokud bychom měli integer 3, tak prostě píšeme číslo 3. Pokud máme seznam hodnot, tak napíšeme hranaté závorky a ty objekty, které ten seznam obsahuje, budeme opět reprezentovat jako JSON. A pokud máme objekt, tak ho máme ve složených závorkách a máme zde vždycky v uvozovkách název členské proměnné objektu a poté jeho hodnotu zase v JSONu. Další členské proměnné jsou poté odděleny čárkami. No a samozřejmě toto můžeme rekurzivně skládat dohromady, takže můžeme mít objekt, který obsahuje nějaký seznam dalších objektů, které poté už třeba mají v sobě primitivní typy a vlastně takhle jdeme dál a dál a dál, dokud se nedostaneme až na ty primitivní typy, kde už máme vlastně všechno jednoduché. Teď si můžeme ukázat nějaké příklady. Jak jsem zmiňoval, REST API implementuje většina webových služeb a například COS není výjimkou. Takže pokud si například zadáme do prohlížeče COS.cz REST API faculties, tak získáme seznam fakult.
To, co ten prohlížeč vlastně dělá, je, že na tu zadanou adresu pouze zavolá get. No a když se podíváme, tak zde vidíme data v JSONu, které nám už prohlížeč trochu předzpracoval do hezčí podoby. Vidíme zde elements, což je seznam, lépe řečeno je to mapa. Tady vidíme vždy klíč a poté value, což je objekt. A vidíme, že hodnotou jsou ty jednotlivé fakulty a máme zde poté integer, tady máme poté stringy a takovým způsobem tedy je ten JSON velice dobře čitelný a zároveň není složitý pro parsování pro počítače. Poté zde můžeme vidět další příklady jako REST API courses. Tady poté máme to specifické ID, máme zde ID daného předmětu a poté třeba teachers. Můžeme si třeba všimnout, že ty objekty, proč ty seznamy by byly opravdu hodně veliké a tak je tedy udělaný nějaký paging, ale to nás zase až tolik trápit nebude. My se zaměříme na spíš úplné základy. A teď už se tedy podíváme, jakým způsobem si tohle všechno můžeme naimplementovat v Javě. Teď si vytvoříme další package, který pojmenujeme controller, do kterého budeme dávat třídy, které budou tvořit naše REST API. Opět budeme vytvářet třídu pro každou z našich entit, například player controller. A takovou tu třídu budeme chtít oanotovat anotacemi REST controller a request mapping. Request mapping nám vytváří začátek logické adresy pro všechny metody, které se budou používat v této třídě. Čili zde můžeme například napsat REST API player. A poté můžeme dát nějakou metodu, například napsat getMapping nebo postmapping a tak dále. A to vlastně znamená, že v momentě, kdy se na tuto adresu zavolá get, tak se provede tato metoda. Je to tedy zjednodušení, které nám Spring Boot poskytuje, že se nemusíme přesně starat o to, aby se zavolala správná metoda podle adresy, ale pouze tímto způsobem už specifikujeme, že get na tuto adresu znamená tato metoda. Tyto mappingy umí i další funkcionality, jako například, že zde můžeme blíže specifikovat tu cestu a můžeme do té cesty dát i nějakou proměnou. Například, pokud udělám toto, tak v základě řečeno, kdykoliv dostanu REST API player a poté nějaký long, tak se zavolá tato metoda a ten long se namapuje do tohoto parametru té funkce a já budu moci použít dané ID. Co je pro nás ale problém je, že my nemůžeme odesílat tato data. Samozřejmě jsme si řekli, že budeme chtít převést data do JSONu, to je jeden z problémů, který budeme muset řešit, ale další problém, který budeme muset řešit je, že player jako takový v tuto chvíli je nevhodný pro posílání přes síť, protože pokud bychom chtěli playera vzít a poslat ho tak, jak je, převést ho do JSONu tedy samozřejmě, tak by se nám samozřejmě rozexpandoval v JSONu represented club. Čili by se nám převedl club do JSONu. A když se podíváme na club, tak tam by se zase objevil ten hráč. Tento seznam by se zase musel převést do JSONu. A v takové situaci by se nám opět ten samý hráč převedl do JSONu. A už tady asi vidíme tu nekonečnou rekurzi, kterou tam asi mít nemůžeme samozřejmě. Takže to, co my budeme chtít, je vytvořit další třídu, která bude určená pro přenos objektů. Těmto objektům budeme říkat DTO, Data Transfer Object, a tyto data budeme tedy převádět do JSONu a z JSONu a budeme je posílat přes síť mezi klientem a serverem. Vytvoříme si tedy proto nový package v rámci package controller, který nazveme DTO, a v tomto package vytvoříme player DTO. Tato třída bude vypadat následovně. Budeme zde mít tedy v podstatě ty samé fieldy, jako máme ve třídě player, akorát tedy místo club, zde bude club ID, který je tedy samozřejmě long, a bude to tedy vlastně immutable třída, žádný z těchto fieldů nepůjde změnit. Jediné co, tak si vytvoříme pomocí lompopu na každý field getter a poté si ještě vytvoříme all-args konstruktor, který tedy nám vytvoří konstruktor, který bude brát těchto 5 parametrů a v podstatě jenom přiřadí do každého parametru přesně to, co jsme zadali. Nyní si vytvoříme ještě jeden package v rámci package controller, kterému budeme říkat converter. A v tomto package budeme chtít mít logické třídy, které budou převádět player DTO na player a zase zpátky player na player DTO.
Takováto třída se bude jmenovat například PDTO konverter a bude mít dvě metody. Jedna, která převede hráče na DTO a poté jedna, která převede naopak DTO na hráče. Implementace té první metody bude poměrně jednoduchá. Jediné co, tak musíme omezit klub na jeho ID. U implementace druhé metody se trochu zasekneme, protože zjistíme, že potřebujeme z ID klubu vytvořit klub. To samozřejmě umí naše club service, no a tak v této chvíli budeme chtít použít dependency injection a do této třídy injektovat třídu club service, abychom mohli převést ID na klub. To uděláme následovně. Pomocí konstruktoru si vyžádáme nějaký interface club service, nebudeme vědět, jaká přesně implementace to je, abychom nevytvořili závislost mezi třídami, vytváříme závislost pouze na interfaceu, no a poté si uložíme club service do fieldu. Tuto servisu poté jednoduše použijeme tímto způsobem. To, že se club service chová takovýmto způsobem, že můžeme vytvořit konstruktor, do kterého nám Spring poté automaticky doplní implementaci, je dáno tím, že je club service označený anotací service, což je pouze alias pro anotaci komponent, která znamená, že se má vytvořit pín, který poté Spring Boot spravuje a poté ho právě doplňuje tam, kde je potřeba. Vzhledem k tomu, že my budeme chtít, aby PlayerDTO konverter se později injektoval do kontroleru, tak budeme chtít právě PlayerDTO konverter označit anotací komponent. Rozdíl mezi komponent a servis je čistě, řekněme, dokumentační, abychom věděli, co je servisa a co je pouze komponenta aplikace. Vzhledem k tomu, že budeme chtít tedy použít nad touto třídou dependency injection a dependency inversion, tak budeme chtít, aby implementovala nějaké rozhraní. Toto rozhraní bude obsahovat samozřejmě dvě metody, a to je tu DTO a tu entity. A vzhledem k tomu, že všechny DTO konvertery budou používat tyto samé metody, jediné, co se bude měnit, budou tyto datové typy, tak můžeme udělat to rozhraní generické. Budeme mít tedy interface, který bere dvě třídy, a toto je DTO a entitu, a bude poté mít dvě metody, a toto je tu DTO, která převádí entitu na DTO, a poté opačný směr tu entity, kde se z DTO stane konkrétní entita. Náš PDTO konverter bude přesně implementovat toto rozhraní, kde jakožto parametry toho generika zvolíme player DTO a jakožto parametr entity zvolíme player. Jak vidíte, nic si nestěžuje, protože obě dvě tyto metody přepisují tyto dvě metody, ale abychom si to vynutili od kompileru, tak je ještě označíme anotací override. Teď se pojďme podívat dál na club DTO. To bude vypadat dost podobně jako per DTO, jenom s tím rozdílem, že zde máme seznamy. No a není to nějak složité, místo seznamu hráčů budeme používat seznam ID hráčů a stejně tak pro seznam turnajů budeme používat seznam ID turnajů. Budeme mít tedy znovu club DTO konverter a ten bude opět implementovat toto rozhraní, akorát tentokrát budou parametry club DTO a club. Při na implementaci první metody není nic těžkého, použijeme tedy javovské streamy, které nám jednotlivé hráče převedou pomocí mapovací funkce na ID pomocí metody getID, kterou má v sobě třída player. Při převodu do entity opět použijeme servisy, tentokrát si selekujeme dvě servisy, player service a tournament service a opět je použijeme pomocí javovských streamů jakožto mapovací funkci. A velice podobně bude vypadat i tournament DTO konverter. Teď si tedy vraťme zpátky ke kontroleru a už tedy je nám jasné, že místo listu hráčů budeme vracet list DTO. Stejně tak místo hráče budeme vracet DTO. Nyní tvorba samotného kontroleru už je poměrně jednoduchá. Jak říkal Pavel, kontroler je spíše takový manažer, který deleguje práci, takže si sem necháme od Spring Bootu nalinkovat všechny servisy a konvertery
A nyní už bude implementace jednotlivých metod poměrně přímočará. Například metoda getPlayers, pouze si ze servisy vyžádáme všechny hráče a poté je převedeme pomocí player DTO konverteru na DTO, necháme si skupit do listu a máme hotovo. Get podle ID také není nějak složitý, jednoduše zavoláme player service get by ID a převedeme na DTO. Get metoda může vypadat třeba také takhle. Máme hráče, kterého identifikujeme pomocí ID a poté vybereme jeho klub. To nám tady samozřejmě bude vracet club DTO a vytvořit takovou metodu je opět poměrně přímočaré. Teď už se podíváme na něco trochu jinšího a to je postmapping. Ten bude opět poměrně jednoduchý, jenom nám tady přibude anotace request body, což v základě řečeno znamená, že použijeme tělo requestu, které bude tedy obsahovat JSON, který bude reprezentovat player DTO a pokusí se tento JSON namapovat na tuto třídu. Předpokládáme, že takovýto zaslaný request nebude obsahovat ID, ID bude generovat až naše sekvence v databázi. To ale ničemu nevadí, v takovém případě se na ID nastaví null a vyplní se z toho JSONu pouze ty zbývající fieldy. Na bootmappingu nebo delete mappingu také nebude nic těžkého. Opět budeme chtít specifikovat v cestě ID entity, se kterou chceme manipulovat. No a poté budeme u bootmappingu mít request body, kde bude tedy zeditovaný ten hráč. Budeme tedy mít menší režii, kde nastavíme tomu hráči, kterého vytváříme to nové ID a poté už tam zavoláme servise, aby to nového hráče updata. U delete mappingu je situace o dost jednodušší, tam ani nebudeme nic vracet, což je naprosto v pořádku, v takovém případě se bude vracet pouze stavový kód a nebude tam žádná odpověď. Zmiňovali jsme, že put mapping a delete mapping nebude existovat na té root adrese, tedy nebude existovat delete nad všemi kluby, což uděláme jednoduše tím, že takovou metodu zde mít nebudeme a tím pádem nebude možné zavolat na ten endpoint tuto metodu. Případně tedy samozřejmě možné to bude, ale v takové situaci dostane klient nějaký stavový kód s 400. Tento naprostý základ, tedy konkrétně get na všechny, poté get na jednoho podle ID, pak get na složitější části dané entity, poté post, kterým vytváříme, pak put, kterým editujeme a delete, který mažeme, budeme mít úplně ve všech kontrolerech a proto tedy vytváření toho samého v ostatních kontrolerech přeskočím a budeme se poté věnovat tomu, co budou mít některé kontrolery navíc. Teď už tedy máme vytvořené kontrolery pro všechny 3 entity a jsou tedy velice podobné tomu prvnímu. A teď se pojďme podívat na metody ze service, které nám ještě chybí. Už jsme implementovali ty standardní, které má každá CRUD servisa, ale chybí nám například Create Veteran Club, z Player Service Interface nám chybí tato manipulace s jednakou vazbou, z Tournament Service Interface nám chybí ta manipulace s MQN vazbou a poté ta intersekce 2 klubů. Kde už bude tvorba těch názvů těch endpointů trochu složitější a nedá se říct, že by tady byla úplně správná odpověď, ale dá se říct, že existují i nějaké špatné odpovědi, ale například bychom mohli zvolit REST API Club, poté ID klubu a poté ještě veterán. A když se na tuto adresu zavolá post, tak vytvoříme pro klub s daným ID veteránský klub. Manipulace s jednakou vazbou může vypadat například následovně. Budeme mít post mapping na adresu ID players, kde už tady máme get mapping, což v základě tedy řečeno znamená, že se podíváme na ID daného klubu a poté na seznam hráčů, tady ho vracíme, tady do něj přidáváme hráče, který nám přijde jakožto request body. Přidám pouze jeho ID. Co se týče delete mappingu, tak tam fungujeme tak, že máme cestu specifikovanou jako klub ID, players a player ID, abychom přesně věděli, koho máme smazat a oba path variable poté použijeme. Je pravda, že nám v player service se nekontroluje, jestli je daný hráč součástí daného klubu. Tato metoda pouze nastaví hráči reprezentovaný club na null, což bychom měli kontrolovat, jestli opravdu tento hráč je v tom klubu, který specifikujeme.
ale takovýto check by spíše dával smysl v servise, takže ho sem nechci se přidávat, je to trochu limitace, která nám tady vznikla. Normálně bychom asi trošku změnili teď tu implementaci v servise. Manipulace s MQN vazbou je udělaná poměrně podobně, akorát s tím rozdílem, že ji vlastně můžeme udělat z obou stran, takže máme zde vlastně úplně to samé, akorát tedy z druhé strany jako zde. Tam tedy zbývá vlastně jenom jedna metoda, a to tedy get tournament intersection, a tu můžeme přes kontroler umožnit používat takto. Vytvoříme další cestu club lomeno tournaments a v tento moment sem přidáme dva parametry T1 a T2, které budou specifikovat ID jednotlivých klubů. Ten request poté bude mít následující adresu REST API Club Tournaments a poté otazník T1 rovná se X a T2 rovná se Y, kde X a Y budou nějaká čísla, nějaká IDčka a tento get nám vrátí přesně to, co požadujeme, tedy turnamenty, kterých se zúčastnili oba dva kluby, jak ten z IDX, tak ten z IDY. Jak si můžete všimnout, některé ty metody už začínají být dost komplexní a z toho důvodu budeme chtít vytvořit nad naším API dokumentaci. Vytvořit dokumentaci díky moderním nástrojům velice jednoduché. Přidáme si pouze závislost na Spring Docu, který nám je schopen základní část dokumentace, která je poměrně velká, sám vygenerovat. Pro složitější metody můžeme napsat vlastní dokumentaci pomocí anotace operation, kde můžeme vyplnit spoustu informací o dané metodě. Zde můžeme vidět, co všechno můžeme vyplnit. V API Responses můžeme vyplnit možné návratové hodnoty této metody, a to jak tedy kódy, tak také, co přesně znamenají. Zároveň toho ale opět můžeme vyplnit i více, například formát odpovědi. V našem případě by to byl JSON. Nabízí se otázka, jakým způsobem jsme zajistili, že nám bude API vracet při této situaci, kdy jedno ID je nesprávné response code 400 a odpověď zní, že jsme to zatím nezajistili a zajistíme to právě nyní. Na to si vytvoříme v našem kontroleru ještě jednu třídu a tu pojmenujeme REST Exception Handler. Tato třída bude označena anotací Controller Advice a bude její do třídy Response Entity Exception Handler. V této třídě si můžeme specifikovat, kolik metod chceme. Každou označíme anotací Exception Handler, ve které specifikujeme, které výjimky se mají mapovat na tuto metodu. Například zde se mapuje Illegal Argument Exception. Tedy kdykoliv, kdy nám do kontroleru dogooglá Illegal Argument Exception, tak se zavolá tato metoda, která přeloží vlastně tuto exception na nějaký HTTP status code a odpověď. Tato metoda bere tedy exception, který jsme dostali, přičemž je tedy přetypovaný na nadtyp runtime exception, který na typ všech unchecked výjimek, a poté máme zde původní request. To, co chceme vrátit, je response entity, což je nějaká vnitřní reprezentace navrácené odpovědi. Tuto response entity vracíme pomocí metody handle exception internal, do ní vkládáme jednak výjimku a jednak request, ale poté také vkládáme ještě další informace, které zde právě chceme doplnit, a to je tělo odpovědi, HTTP headery a poté HTTP status code. Tělo odpovědi je jednoduchý string, který zde mám poměrně jednoduše napsaný subject argument was illegal. Pokud bychom chtěli, tak se můžeme více podívat do, řekněme, těch vnitřností této výjimky a více z toho vytěžit a napsat tam něco zajímavějšího pro klienta. HTTP headery se nespecifikujeme, protože si myslím, že to není potřeba. A jakožto HTTP status vracíme bad request. HTTP status je enum. Když se podíváme, tak zde máme všechny možnosti, které můžeme chtít, a my se tedy rozhodneme v tomto případě pro bad request. Zde mám to samé, akorát pro entity not found exception vidíte, že vracím jiný HTTP status. Tak to můžeme mapovat, kolik výjimek chceme, můžeme si vytvořit vlastní výjimky, abychom lépe popsali, co se děje, můžeme se podívat do těla výjimky, abychom lépe určili, co se má vrátit za tělo a tak podobně, ale tohle je jenom pro dání nějakého obecného postupu. Teď už se tedy pojďme podívat, cože jsme to tedy vlastně vytvořili. Pustíme si aplikaci, nezapomeňme předtím
ještě spustit také Dockerovou databázi, kterou jsme si vytvořili ve druhém videu. A nyní se můžeme přesunout do našeho webového prohlížeče. Už jsme si říkali, že prohlížeč pouze zavolá na danou URL GET. Čili pokud sem zadáme nějaký endpoint s localhost 8080, tak zavoláme na danou adresu GET a vrátí se nám přesně to, co bychom očekávali. Stejně tak můžeme zavolat GET i na tuto adresu nebo tuto adresu. Co kdybychom ale chtěli takto otestovat nějakou jinou metodu než GET? Na to už se nám bude hodit jiný software než webový prohlížeč. Já osobně preferuji Postmana, což je jednoduchý program, ve kterém můžeme volat všechny druhy requestů na zadanou URI a můžeme zde vytvářet i automatické testy a tak podobně. Je tam toho poměrně dost, ale já zde jenom chci ukázat, že nám funguje i Post. A na závěr ještě ukážu tu dokumentaci, se kterou jsme si dali trochu práce. Na Swagger UI index.html najdeme vytvořenou dokumentaci, kterou jsme ve většině nevytvořili my. Toto je všechno automaticky vygenerované. Tu část, kterou jsme si vytvořili sami, tak vidíme tady. Máme tady ten popis, který jsme tam specifikovali, a když to rozklikneme a podíváme se na response kódy, tak vidíme, že je tady specifikovaná 400 a 200. Na závěr ještě ukážu, že toto mapování kódu funguje také dobře. Když zavolám tournaments se 2 parametry, které dávají smysl, tedy 2 a 3, takovými to ID tam máme, tak dostáváme prázdný JSON, ale v momentě, kdybych napsal nějaké nelogické číslo, tak dostanu supplied entity doesn't exist a když se podívám, co mi přišlo po síti, tak vidím, že dostávám status 422 unprocessable entity. Je pravda, že tady jsme trošku nekonzistentní s tím, co jsem napsal jakožto inspiraci do dokumentace, ale doufám, že je nám všem jasné, že to není úplně tak důležité, spíše chci ukázat, jakým způsobem si můžete nastavit status kódy a jakým způsobem můžete psát dokumentaci. Tímto způsobem jsme tedy dokončili naší část aplikace, která je v Javě. Ještě si v příštím videu doděláme testy a poté už se podíváme na klienta, čímž celou naši webovou službu zavřeme.